Jak už je zvykem na veškerých akcích v Dolních Bojanovicích, tak i nyní se na stovku lidí, přesněji rodičů s dětmi, sešlo na zahradě mateřské školy, aby společně uspali broučky. Protože se blíží zima, tak naše děti společně se svými rodiči si vyrobili broučky a přinesou je k nám na zahradu, kde je uložíme k zimnímu spánku. Děti zaspívají u kolébavku a potom takovou světýlkovou cestičkou půjdeme pod kaštany, kde je ukrytý poklad a když ho děti najdou, tak ještě dostanou nějakou malou odměnu. Kdo celý program připravoval? Podílí se na tom vlastně všechny kolegyně, všechny paní učitelky z celé naší školky. Broučky se děti vyrábí sami v rámci programu v mateřské škole nebo i doma? No právě, že v tom je takový ten vtip, že ty broučky si děti vyrábí doma společně se svými rodiči. Myslím si, že spolu prožijí potom nejednu pěknou chvilku, jak tady, tak při výrobě těch broučků. Fantazie týmu rodičů s dětmi při výrobě toho nejbrouka je opravdu obrovská. Měli jsme možnost vidět tolik druhů broučků, opravdovou přehlídku. Přírodní materiály jako šišky, žaludy, listí či kamínky krásně doplňovala například ponožková inspirace. Lucinko, jakého broučka si vyráběla? Toto. A jak se jmenuje? Beruška. Kdo ti pomáhal s výrobou? Maminka. A taťka se taky zapojil? Tatínek se taky zapojí. Zdení, jakého broučka si vyráběla? Vyráběl jsem berušku na kamínku. Kdo ti s tím pomáhal? Mamka. Klárinko, co jste to vyráběli za broučka a z jakého materiálu? Z polystyrénu. Tady má očička, tady má nosánek a tady má pusinku a tady má pery a kytičku. Aničko, kolik máš roku? Tři. Ukážeš nám, jakého broučka si malovala? Berušku. A pojmenovala si jí má nějaké jméno? Asi ne. Brouček asi ne ušel taky spinkat, děti všem zaspívali písničku a všichni rodiče i s dětmi se vydali z Lampiony asi 15-minutovou procházkou pod ořechy. Cesta byla vyznačená lampičkami a tak se nikdo nemohl ztratit. Pod ořechy děti dostali povel k hledání pokladu a světýlka se rozběhla na všechny strany. Za týmové spolupráce a s vypětím všech sil byl poklad objeven. A jaké tajemství se v něm skrývalo? Odměny byly spravedlivě rozděleny, děti utahány na čerstvém listopadovém vzduchu a broučkům, těm se až do jara budou zdát krásné sny o jarním sluníčku.